startovní číslo 43, TSK Dynamic Lisa nad Labem v kategorii 11-14, skladba, která se jmenuje Crazy a kterou se cvičila Eva Rybanová. Když jsi byl předtím s nějakou úplně jinou.
Ne, to jsou jako hezký příběhy, jak si říkal z dětství, to se ještě může. Chodit do cukrárny jednou s tou a po druhý s jinou. Později už z toho bývá problém. Startovní číslo 44, kategorie 11 a 14.